nové auto. Dneska si celá rodina vyjela na projížďku v jejich červeném autě. Stáhneme si střechu? Ano, prosím. Pepa s Tomem to auto zbožňují. Jste všichni připraveni? Ano. Tak tedy jedem. A naše auto nás má také rádo, vidíš, že ano. Pro pána, ale co pak je? To auto nemá moc dobrý zvuk. Co se děje, tati? To já nevím. Zavezeme auto do opravny. Tam ho spraví. To je dobrý nápad, maminko. Opravnu aut vede pes Burác. V autech se výborně vyzná. Pro pánička, to vaše auto nemá dobrý zvuk. Myslíte, že byste ho mohl spravit? Ano, ale bude to trvat celý den. Chtěli jsme si vyjet v našem autě na projížďku. Žádné strachy, můžete si zatím půjčit tohle nové auto. Moc vám děkujem. Chcete stáhnout střechu? Ano, prosím. Stačí jen zmáčknout tento červený knoflík. To je ale chytré autíčko. Než se vrátíte, bude vaše auto spravené. Děkujeme za pomoc. Naschledanou. Sbohem. Naschledanou. Naschledanou. Všem se to nové modré auto moc líbilo. V tomhle autě je spousta knoflíků. A k čemu je tenhle zelený knoflík, tati? Zkusíme to. To jsou kouzelná okna. Tati, stáhni ta kouzelná okna dolů. A k čemu je tady ten modrý knoflík? To nevím, zkusíme to. Mně se to nové auto líbí. Můžeme si ho nechat? Ne, to nemůžeme, Pepi. Jen jsme si ho pro dnešek půjčili. Ne, myslím, že bude pršet. Tak to musím vytáhnout střechu. Takže, kterým knoflíkem se ta střecha vytahuje? Jejda, spletl jsem se. Aha, tohle bude určitě ten správný. Nové auto tatínka pěkně pokropilo. Ale tati, to také není střecha. Tenhle to je. Ne. Tenhle to je. Tatínek zapomněl, kterým knoflíkem se zavírá střecha. Nové auto mě nemá rádo. Zkusíme ten červený knoflík. A teď přestalo pršet. Můžeme tu střechu zase otevřít? Ano. Který to byl knoflík? Ten červený. Sláva! Pan Burác měl už auto opravené. Vaše auto je v pořádku. Hurá! Děkujeme vám za pomoc a drobné si nechte. Děkuji vám, tatínku. Naschledanou. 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 Tak, dobře, že máme naše staré auto zase zpátky. To nové auto se mi líbilo, ale to naše staré je mnohem lepší. Myslím, že naše staré auto nás má rádo, viď? Maminka s tatínkem uklízejí dům. Maminko, našel jsem na půdě tuhle starou krabici. Uhádne někdo, co je uvnitř? Ne. Je plná hudebních nástrojů. Jsou trochu staré a zaprášené.
Ačiu. To jsou housle, na které jsem hrála, když jsem byla malá. Mami, mohla bys na ně zahrát? Už jsem na ně hrozně dlouho nehrála. Prosím, mami, zahraj na housle. Snad jsem to nezapomněla. Bravo! Skvěle! Mami, můžu to také zkusit? Drž je takhle. Ano, mami. To je divné, že mají takovýhle zvuk. Tomí, kdo chce zkusit? Drž je takhle, Tome. To také není ten správný zvuk. Hrát na housle je hrozně těžké. Pepi, třeba ti to půjde lépe s tímhle bubínkem. Děkuji ti, tati. To už zní lépe. Pepě se hraní na bubínek líbí. Oho, nádhera. Ano, zní to moc hezky. Tohle je tatínkova stará harmonika. Hrával jsem na ní mamince, když jsme se seznámili. O, tatínku, tu melodii znám. Tom to chce také zkusit. Já nevím, Tome, hrát na harmoniku je dost těžké. Jasně, hrát na harmoniku je stejně těžké, jako hrát na můj bubínek. Tak dobře, zkus to. Tom je vážně malý na to, aby hrál na harmoniku. Tati, jaké další nástroje jsou v té krabici? Lesní roh. Můžu ho vyzkoušet? Musíš do něj pořádně fouknout. To není ten správný zvuk. Na to nejde hrát. Kdysi jsem na něj hrávala. To určitě není ten správný zvuk. Ho, ho, ho. Nejspíš je na to potřeba někdo velký a silný, jako třeba já. To také není ten správný zvuk. Pepa má pravdu. Vážně na to hrát nejde. To nevadí, tatínku. Tak zůstaň u své harmoniky. Na tu hraješ moc hezky. Ho, ho. Při vší skromnosti uznávám, že na ní hraju opravdu pěkně. A já budu hrát na housle. A já na svůj bubínek. Maminka zahraje na housle. Tatínek na harmoniku. Pepa na bubínek. Ale na jaký nástroj bude hrát Tom? Tomáš hraje na lesní roh. Na ten roh nedokázala zahrát ani maminka, ani tatínek. Dokonce ani mně to nešlo. Ale Tomíkovi se to podařilo. Na pláži. Pepa se s celou rodinou chystá na pláž. Chodí tam s Tomem hrozně rádi. To je ale věcí. Až budeme odcházet, nesmíme tu nic zapomenout. Ručníky, taška na pláž, slunečník, kbelíčky a lopatičky a jeden pěkný míč. Dobře, ale než si začnete hrát, musíte se namazat krémem. Sluníčko hodně pálí, proto se musí Pepa a Tom namazat opalovacím krémem. Víte co? Vyzkoušíme míč. Skáče jak má. Ho, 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 ho. To je ale skvělý skákací míč. Tome, ty mi hodíš míč a já ho chytím, jo? Tome, chytej! Pro páníčka, Tomík je malý na to, aby ho chytil.
To nevadí, Tome. Nechtěli byste se jít s Tomíkem brouzdat do moře? Ano, rádi, tati. Tak si navlečte křidélka. Tak a jdeme. Teď vypadáš náramně elegantně, Tome. Teď já. Prima. Teď si můžete jít hrát do vody. Hurá! Není ta voda studená? Je nádherně teplá. No tak dost. Ty jsi to začal, tatínku. Možná už to cákání stačilo. Tati, mně se tady tak líbí. Obě děti mají pláž moc rády, stejně jako ostatní. Pepi, Tomíku, nechtěli byste si hrát s kyblíčkem na písku? Ano, prosím, mami. Tati, můžeme tě zahrabat do písku? No. Prosím, tati. No, tak dobře. Jdeme na to. Pepa s Tomem zahrabávají tatínka do písku. To stačí. Tak, teď nám nikam neutečeš. Trochu se mi přehřívá hlava. Nasaďte mi slamák. No, když pěkně poprosíš. Prosím, nasaďte mi slamák. Jistě rádi, tati. Je tu pěkně. Možná si trošičku zdřímnu. Mám nápad. Uděláme si bábovičky z písku. Pepa s Tomem si hrají s pískem. Nejdřív si dáme písek do kyblíku. Takhle. Pak opatrně kyblík otočíme a poklepeme na něj. Pak ho zvedneme a máme to. A je to hotové. Máme to. Další bábovka z písku. Děti, jde se domů. Nic tady nezapomeňte, ano? Zkontroluj, že jsme tu nic nenechali, Pepi. Ručníky, plážová taška, slunečník a skákací míč. To je všechno. Vím určitě, že jsme tu něco zapomněli. No jasně, zapomněli jsme tady slamák. Táta, zapomněli jsme tátu. Ano, zapomněli jsme tatínka. Co? Tati, málem jsme tě tady nechali, ale Tomík si vzpomněl. No to jsem rád, že jsi na mě vzpomněl. Tajemství. Maminka vyrobila pro Pepi speciální krabičku. Milá Pepi, tahle krabička bude jenom tvoje. Děkuju ti, mami. Do té tajemné krabičky si můžeš schovávat tajné věci. A co si do ní mám dát, mami? To si musíš rozhodnout jenom ty, Pepi. Je to tvoje krabička. Už vím, co si do ní dám. Ale neříkej mi to, ano? Neřeknu to ani tobě, ani Tomovi, ani tatínkovi. Je to tajemství. Tome, tohle je moje tajemná krabička. Je úplně prázdná. Musím najít něco, co si do ní dám. Tak já... Tomáš chce Pepě pomoci. Díky, Tome. Ale co bude v krabičce, mohu znát jen já. Počkej za dveřmi, než si něco vyberu. Pepa vybrala pár tajných věcí, které si dala do krabičky. Teď už je moje krabička plná tajemství. Ale ty se nesmíš do ní dívat. Tom by rád věděl, co v té krabičce asi je. Jestli chceš, můžeš to zkusit uhodnout. Tomáš si myslí, že je tam dinosaurus. Ale ne, ty pořád na
všechno říkáš jenom dinosaurus. Takový dinosaurus je moc velký, než aby se sem vešel. Tom neuhodl, jaké tajemství v té krabičce je. Pepi se rozběhla za tatínkem. Tati, tohle je moje tajemná krabička. Udělala mi ji maminka. Ta je ale moc hezká, Pepi. Co je uvnitř? To je tajemství. Tomík se to snažil uhodnout, ale nepodařilo se mu to. Mohu to taky zkusit? Jistě. Nejsou uvnitř moje brýle. Ne. Ty máš přece na hlavě. Jo, máš pravdu. No teda, tati, musíš hádat pořádně. Dobře. Nedala jsi tam maminčiny boty? Ne. A víc pokusů už bohužel nemáš. Pepa má ráda tajemství. Mami, nikdo neví, co v té krabičce mám. O, co to Tomáš má? Udělala jsem stejnou krabičku i Tomovi. Má tam také tajné věci. A jenom on ví, co je uvnitř. O. Pepa byla zvědavá, co je uvnitř té Tomášovy krabičky. Určitě tam máš svoji oblíbenou hračku, dinosaura. Ne. Pepa se mýlí, dinosaurus v krabičce není. Je to moc složité. To nikdy neuhádnu. Pepě už se tajemství tolik nelíbí jako dřív. Možná, kdyby Tomovi ukázala něco ze své krabičky, ukázal by ti také něco. Tak jo. Ale musíme to udělat ve stejný okamžik. To je dobrý nápad. Až napočítám do tří, ukážete každý, co tam máte. Připraveni? Ano. Jedna, dvě, tři. Tom vytáhl bubínek a Pepa trumpetu. Oho, pěkné. Ano, moc hezký zvuk. Máte tam ještě nějaké tajné věci? Ano. Tomík tam má koblihu. O. Ale krabička Pepičky je prázdná. Ale já už nic jiného nemám. Já naštěstí ano. Pojďte, berte si. Všichni mají tyhle koblihy s pudinkem moc rádi. Já tajnou krabičku nemám, ale vím o bezvadném místě, kam si tu koblihu schovám. Uhádnete kam? Půjdeš si ji schovat do ledničky? Ne, na mnohem zajímavější místo. Do svého žaludku. Výtečná. A já si ji také schovám do bříška. A já také. Hlídání. Maminka se s tatínkem chystají večer do společnosti. Babička s dědečkem budou hlídat děti. Babičko, dědečku! Babička, dědešek. Ahoj, vy moje sluníčko. Ahoj. Pepi, Tome, do postýlek, rychle. Dobrou noc, prasátka moje. Dobrou noc, sladké sny. Dobrou noc, mami. Dobrou noc, tati. To jsou ale zlatička. Koukejte, rychle usnout. Ano, mami. Jsou tak poslušní. Maminka s tatínkem právě odjíždějí. Ty děti jsou tak hodné. Když jim maminka řekne spěte, okamžitě usnou. Takové hlídání je pouhá hračka. Tome, jsi vzhůru? To jsou ale divné zvuky. Neměli bychom se tam jít podívat? Pepi, Tome, vy nespíte? No tohle spí jako dřevo.
Takže ten hluk rozhodně nemohli dělat Tomík s Pepičkou. Teď vůbec nic neslyším. Myslím, že opravdu oba dva tvrdě spí. Pojďme se dívat na televizi. Dnes budeme hovořit o růžích. O, mám rád pořady o zahradničení. Toto je trnitá růže. Při prořezávání začnete tím, že nejprve odstřihnete horní části. Babičko! Pepi, Tome, máte být v postýlkách a spát. Jenže my nemůžeme vůbec usnout. Můžeme se s vámi dívat. No, možná, když se budete chvíli dívat, začne se vám chtít spát. Hurá! Růže jsou pro náročné zahradníky lahůdkou, ale jsou citlivé na přesazování. Oh, tenhle program je hrozně nudný. Dědečku, nezahrajeme si tu hru, kdy nás vyhazuješ a chytáš? Tak dobře, ale každého jen jednou. Jsi nějak těžší než minule. Teď je na řadě Tomík. Teď já. Víš. Možná, že je děda trochu unavený. Mám nápad. Babičko, pojďme si zahrát na babu. Máš babu, chyť nás, jestli to dokážeš. Však já. Já mě nevidím. Maminka a tatínek se vracejí domů. Doufám, že ta naše prasátka spinkají. Haló, je tu někdo? Naše malá prasátka spinkají a velká prasátka také. Velmi horký den. Sluníčko svítí, je velice horký den. To je ale krásně teplo. Pepa s Tomem si vzali holínky. Chystají se, že budou skákat v kaluži. Mám ráda kaluže. Jejda, sluníčko tak pálí, že ty kaluže celé vysušilo. Mami, tati, kaluže jsou úplně vyschlé, nemůžeme v nich skákat. To nevadí, Pepi. Je tak teplo, že si místo toho můžete hrát na brouzdališti. Ano, brouzdaliště, ano, ano. Nejdřív si ale musíte vzít plavky. Děti si oblékly plavky. Maminka má také na sobě plavky a tatínek si je vzal také. Protože sluníčko pálí, musíte se namazat krémem. Mle, je to hrozně mastné a lepkavé. Faj. Takového povyku pro nic za nic. Dneska se musíme všichni namazat. Poběž, Tome. Trošku to brouzdaliště oživíme. Tatínek nafukuje brouzdaliště. Je to hračka. Pepa drží hadici a maminka pouští vodu. Co je? Kde je ta voda? Pepa s Tomem mají brouzdaliště rádi. Zmrzlina, zmrzlina. Slečna zaječice je zmrzlinářka. Slečna zaječice prodává v horkých dnech zmrzlinu. Mami, tati, můžeme si dát s Tomíkem zmrzlinu? No jistě, když je dnes takové hrozné horko. Hurá!
Mohl bych také jednu dostat? Zmrzlinu mají rádi všichni. Zdravím, maminko, Pepi, Tome. Zdravím vás. Jakou zmrzlinu si přejete? Mohla bych si dát kornout, prosím? Samozřejmě, Pepi. Děkuji vám. Pro mě a pro tatínka to samé, prosím. A co si bude přát tady mladý pán? Dinosaura. Dinosaura? Ty jsi moula. On totiž říká dinosaurus úplně na všechno. No, úplně náhodou tady mám zrovna jednoho nanuka ve tvaru dinosaura. Dinosaurus. Tome, měl bys to rychle sníst, než to roztaje. Dinosaurus. Tomovi se jeho dinosauří nanuk tolik líbí, že ho nechce sníst. Děkujeme vám. Užívejte sluníčka. Tome, měl bys toho nanuka sníst, než začne tát a spadne na zem. Tomův dinosauří nanuk se roztál a spadl na zem. Neplač, Tome, tatínek se s tebou rád podělí a nebude mu to vadit. Je takové teplo, že tatínek z toho usnul. Tatínek vypadá, že je mu horko. Pojďme ho polít, aby se trochu ochladil. Dobrý nápad, Pepi. Co se to stalo? Byl jsi celý červený a spocený. Tak jsme tě polili vodou. Aha, děkuji ti, Pepi. Podívejte, už jsou tu zase louže. Honem, Tome, pojď si vzít holinky. Pepa s Tomem už mají holínky. Dětem se takový horký den moc líbí, ale co se jim líbí ještě víc, je skákání v kalužích. Papoušek Poli. Pepa jela s celou rodinou na návštěvu k babičce a dědečkovi. Babičko, dědečku! Babi, dědo! Ahoj, moji maličcí, pojďte dovnitř. Máme pro vás překvapení. A jaké, babičko? Máme nového mazlíčka. Uhádnete jakého? Dinosaurus. Ne, není to žádný dinosaurus. Pojďte se podívat. Babička s dědečkem si pořídili papouška. Pepo, Tome, tohle je náš papoušek. Je to holka, říkáme jí Poli. Krásná Poli. Krásná Poli. Páni. Jsem chytrý papoušek. Jsem chytrý papoušek. Mami, proč Poli opakuje všechno, co babička říká? No, tak to papouškové dělají, předvedu ti to. Ahoj, Poli. Ahoj, Poli. To je ale nádherný papoušek. To je ale nádherný papoušek. Tak honem, všichni pojďte, svačina. Pepi, Tome, poběžte, čokoládový dort už čeká. Ano, už jdeme, babi. Pepa s Tomášem strašně rádi jedí čokoládový dort, ale dnes pospíchají, aby byli co nejdříve zpátky a hráli si s papouškem Poli. Dojedeno. Vy jste sebou ale hodili. Babi, můžeme už prosím odejít a jít se podívat na Poli? A máte už úplně všechno dojedeno? Tak tedy běžte. Hurá! Tomášku, řekni Poli něco. Tom se trochu stydí. Ahoj. Ahoj. Naši sourozenci si spolu opravdu užívají. Jsem prasátko Pepa. Jsem prasátko Pepa. Tome, řekni taky něco. Ha, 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 ha.
Děti dělají, jakože jsou papouškové. Já jsem papoušek Poli. Pepa vymýšlí, co by tak dalšího papouškovi Poli řekla. Já jsem hlučný papoušek. Já jsem hlučný papoušek. Tak co, děti, hrajete si tady s Poli? Ano, babi. Poli je moc krásný papoušek. Ano, babi. Jsem chytrý papoušek. Jsem hlučný papoušek. Jsem hlučný. I pro pána Jana. Nové boty. Pepa s Tomem si hráli na zahradě. Pepi, kde máš boty? Ztratila jsem je. Určitě je zase najdeme. Co kdybychom se podívali na zahradu? Ano, mami. A tak se vydali hledat ztracené boty. Maminka se dívá na záhony s květinami. Pepiny boty tam nejsou. Tatínek se dívá do kolečka. Pepiny boty nejsou ani tam. Děti se dívají do květináčů, ale boty tam nejsou. Tak, už jsme se dívali úplně všude, ale Pepiny boty nikde nejsou. Zkrátka, milé boty se ztratily. Takže teď nemám žádné boty. Ty moje Pepičko, stejně už začínaly být obnošené. Koupím ti nové. A mohou být ty nové boty červené, mami? Samozřejmě, že mohou. Tome, já budu mít nové červené boty. Maminka a Pepa jsou v obchodě, kde se prodávají boty. Dobrý den, slečno. Zdravím vás. Rádi bychom koupili Pepě nové boty, prosím. Červené boty? Určitě ti najdeme krásné nové botičky. Červené? Prosím. Samozřejmě červené. Páni. Mám nové červené botky. Tom s tatínkem hrají dánu. No, výborně, Tome. Tati, tati! Mám nové boty, jsou celé červené. No, vidím, moc hezké. Mami, líbí se ti moje nové boty? Ano, Pepi, vypadáš v nich ohromně elegantně. Tome, líbí se ti moje boty? Všichni nové boty obdivují. Ty nové boty se mi tak líbí, že už si je nikdy nesundám s nohou. Je čas na koupání. Pepa chce mít ty nové boty obuté i ve vaně. Pepa je už v noční košili, ale na nohou má stále nové boty. Pepa má ty nové botičky dokonce i v posteli. Pepi, vážně si ty boty nechceš sundat? Nechci si je sundat vůbec nikdy, mami. No dobře. Dobrou noc, děti. Dobrou noc, mami. Dobrou noc, tati. Dobrou noc, vy moje malá prasátka. Celou noc pršelo a zahrada je teď úplně rozmáčená. Maminka má na nohou holínky. Tatínek má také holínky. A má je i Tomáš. Jen Pepa má stále nové boty. Tom si jde hrát do mokré trávy. Ach jo,
Pepa by si také ráda hrála v mokré trávě, ale nechce si ty nové boty namočit. Já si nemůžu hrát v mokré trávě. A? Tomík strašně rád poskakuje v kaluži. Pepa má také ráda kaluže, ale nechce si zašpinit své nové boty. O. Maminka s tatínkem si kaluže náramně užívají. Kaluže mají rádi všichni. Kam to Pepa běží? Pepa si běžela pro holínky. Když skáčeš v kalužích, musíš si vzít holínky. Ospalá princezna. Je večer. Obě děti se ukládají ke spánku. Dobrou noc, Pepi a Tome. Mami, tati. Ano, Pepi. Ještě nejsem ospalá. Chtěla bych pohádku. Ale Tom už třeba ospalý je a žádnou nechce. Tomíku, chceš pohádku? Řekni, že ano. Tak dobře, ale povím vám jen jednu pohádku, ano? Jestli vám tatínek poví pohádku, musíte slíbit, že pak budete spát. Slibujeme. Budu vám vyprávět pohádku o ospalé princezně. A je to hezká pohádka? Zní to trochu nudně. Není vůbec nudná, naopak je zajímavá. A je v ní nějaká princeznička? Pepi, když budeš pořád mluvit, nemůže tatínek začít. Promiň, mami. A je teda v té pohádce nějaká princeznička, tati? Ano, je v ní malá princeznička. Povídej. O ospalé princezně. Jednou kdysi dávno v jednom zámku žila malá princezna a říkalo se jí ospalá princezna. Tati, a proč se jí tak říkalo? To se dozvíme později. Byla ta princeznička hezká? Ano, moc hezká. Velmi ráda se pořád zhlížela v zrcadle. Jsem převelice krásná. A kdo všechno ještě v tom zámku žil? Dál byl v zámku malý princ, maminka královna a tatínek král. Správně, ti všichni tam bydleli. A měl ten král veliké bříško? Samozřejmě, že ne, byl moc pěkný, jako já. A dále, tam také žil velký drak. Dinosaurus. Dinosaurus, ano, nebyl to drak, byl to dinosaurus. Veliký, hrozný, krvelačný dinosaurus. Pro pána, možná nebyl ten dinosaurus až tak strašlivý, tatínku. Promiň, Tome. Ne, tenhle dinosaurus byl velmi mírný. Živil se spoustou trávy. Tatínku. Promiň, to byl ten dinosaurus. Tati, a proč se té princezně říkalo ospalá princezna? Hned k tomu dojdu. Víte, sluníčko zašlo a pak vyšel měsíc a hvězdy. A všichni začali být velmi ospalí. Ale nejvíce ze všech byla ospalá naše malá princezna. Pepi, taky jsi ospalá? Ne, tati, nejsem vůbec ospalá. Ale někdo už spínká. Tome, zbuď se, propásneš konec pohádky. No, Pepa možná ospalá není, ale naše ospalá princezna ano. Neustále zhlížení v zrcadle jí vždycky pořádně zmohlo.
Odnesu tě do postele, ano. Dobrou noc. Ospalá princezna byla tak unavená, že okamžitě tvrdě usnula. Děkuji ti za pohádku, tatínku králi. Nemáš zač, maminko královno. Naší princezně i princi se také moc líbila. Maminčiny narozeniny. Dnes má maminka narozeniny. Tatínek jí udělal snídani do postele. Všechno nejlepší, maminko. Pepa a Tomáš udělali mamince blahopřání. Všechno nejlepší, mami. Oh, to je ale hezké narozeninové překvapení. A přijdou ještě další. Pěkně si vychutnej snídaní. Nikam nespěchej. Honem, musíme to všechno rychle připravit. Tatínek upekl mamince narozeninový dort. Stačí na něj už dát jen svíčky. Jedna, dvě. Už jdu. Maminka už se nasnídala. Maminka už jde. Ach ne, ještě to nemáme hotové. Kdo to je? Vaše maminka, můžu jít dovnitř? Ne, ne. Děje se tu snad něco tajného? Ale ne, nic se tady neděje, jen sem prostě nemůžeš jít. Už chápu. Maminko, co kdyby jsi šla odpočinout do obýváku? To zní příjemně. Máš přece narozeniny. Dobře, Pepi, já vím, kde máme obývací pokoj. Tady máš pěkný časopis. Děkuji ti, Pepi. A trochu pěkné hudby. Děkuji ti, Pepi. Potřebujeme tolik dortových svíček, kolik je mamince let. Jedna, dvě, tři. Jejde, Nánku, nebudeme mít dost svíček. Tati, a kolik je mamince? Pošeptám ti to do ucha. Jú, už tolik. No, víš, řekl bych, že tři svíčky budou stačit. Maminčin narozeninový dort je hotový. Hurá! Teď ještě udělat výzdobu v obývacím pokoji. Ahoj, mami. A tady jste. Už jsem se začínala trochu nudit. Mami, nechtěla by ses projít na zahradě? A mám snad na vybranou? Ne. Sbohem, mami. Hezky se projdi, my tě zavoláme, až budeš moct jít zpátky. Úplně jsem zapomněla, jak náročné je mít narozeniny. Tatínek s dětmi zdobí obývací pokoj. Je to zábavné. Na oslavu maminčiných narozenin právě přijeli babička s dědečkem. Všechno nejlepší, maminko. Ty nepůjdeš dovnitř? Oh, já dovnitř nemůžu, tatínek s dětmi mi tam připravují něco tajného k narozeninám. To je hezké. Tak zatím. Ahoj. Mami, chceš už se podívat dovnitř? Moc ráda. Zavři oči. Měj je stále zavřené, mami. Jedna, dvě, tři. Otevři oči. Hodně štěstí a zdraví, maminko. To je ale krásné překvapení. Svoukni svíčky a něco si přej. Mami, rozbal si dárek. Uhádneš, co to je? Ne, nemám ani zdání. Otevři to a podívej se. Oh, to jsou překrásné šaty. Ty jsi nádherná, maminko. Teď už jen, aby jsi je měla kam vzít. Co to je? Dva lístky do divadla dnes večer. Děkuji vám. Maminka velmi ráda chodí do divadla. A my s babičkou vám rádi večer pohlídáme vaše maličké. Hurá! To jsou hezké narozeniny. Jsem ta nejšťastnější maminka na celém světě. A také nejkrásnější.
Kaluže plné bláta. Dnes prší, a tak si Pepa s Tomem nemohou hrát venku. Tati, tati, přestalo pršet. Můžeme si jít hrát ven. Haha, no jistě. Jen běžte vy dva. Díky. Pepa strašně ráda skáče v kaluži. Zbožňuju kaluže plné bláta. Pepi, když skáčeš do blátivých kaluží, musíš mít obuté holínky. Promiň, mami. Tom také moc rád skáče do velkých kaluží. Tomíku, když skáčeš do blátivých kaluží, musíš mít holínky. Pepa se ráda stará o svého mladšího brášku. Tome, podíváme se na nějaké další kaluže. Pepa s Tomem si to báječně užívají. Pepina našla malou kaluž. Tom našel velkou kaluž. Koukni, Tomíku, tamhle ta kaluž je ale opravdu veliká. Tom chtěl do té kaluže skočit jako první. Stoj, Tomáši, musím zkontrolovat, jestli je to bezpečné. Dobrý, je to v pořádku. Promiň, je to jen trochu bláta. Pepa s Tomášem si to řádění v kalužích užívali. Mám nápad, Tome. Půjdeme se ukázat tatínkovi. Pro paníčka, děti. Tati, tati, hádej, co jsme dělali. Nech mě přemýšlet. Dívali jste se na televizi? Ne, ne, tati. Koupali jste se ve vaně? Ne, ne. Já už vím. Skákali jste do kaluží plných bláta. Ano, ano, tati. Skákali jsme do blátivých kaluží. Ho, ho, a podívejte se, jak vypadáte. Oh. No nic, je to jen bláto. Pojďte se honem umýt, než vás uvidí maminka. Tati, až se umyjeme, budete si s maminkou s námi hrát? Ano, můžeme si jít hrát na zahradu. Obě děti mají nazuté holínky a maminka s tatínkem také. Maminka s tatínkem se k ní přidali a tak v té kaluži skákali všichni. Ale tatínku, podívej se, jak vypadáš. Je to jen bláto. Bouře! Je krásný slunečný den a děti si udělali piknik. Tady máš pomerančový džus, tedy. Jak se říká? Děkuji ti mnohokrát, Pepi. Nemáš vůbec zač, tedy.
Tady je trochu džusu pro tebe, pane dinosaure. A jak pak se říká? Nemáš vůbec zač, pane dinosaure? Dá si pan dinosaurus a tedy koláček? Nemáme moc hlad, takže si je můžete sníst sami. Děkujeme tedy. Co je to za divný zvuk? Pepi, Tome, rychle, pojďte dovnitř. Mami, ozvala se velká rána. To zahřmělo, Pepi. To znamená, že přijde bouřka a bude veliký liják. Rychle běžte dovnitř, než to začne. Hoho, neplašte se. Déšť je ještě hodně daleko. Obloha se začala čím dál víc zatahovat. Přicházela bouře. Pepi, Tome, vzali jste si ze zahrady všechny hračky? Dinosaurus. Dobře, dinosaurus je v bezpečí. Tedy, nechala jsem tedy ho na zahradě, celý se promáčí. Neboj se, Pepi, tatínek ti tedy ho zachrání. Ale pospíš si, tatínku, co nevidět začne pršet. Já se v bouřkách moc dobře vyznám, ještě pršet nebude. Hoho. Jak jsem říkal, ještě chvíli pršet nebude. Chudák tedy, je celý promáčený. Ano, ubohý tedy, pojďme ho usušit. Chudinka tedy. Tak a je to, jsi zase suchý. Čík, a co chudák tatínek, já jsem taky promočený. O, omlouvám se, tatínku, také tě osušíme. Tak a je to, tatínku, jsi úplně suchý. Začíná nám pršet do domečku. Na zemi je čím dál víc vody. Pro pána, co si počneme, tatínku? Žádné strachy. Tatínek došel pro kbelík a vypršelo do něj. Výborně, tatínku. Byla to hračka. Cože? Honem, musíme najít něco dalšího na tu vodu. Výborně, Pepi. Byla to hračka. Je, mami, ten hrom ale hrozně burácí. To nic není, děti, ničeho se nebojte. Zkusíme mezi každým bleskem a hromem počítat. Čím vyšší číslo to bude, tím je od nás bouřka dál. 1, 2, 3. To byly 3. 1, 2, 3, 4, 5. To bylo 5. Zdá se, že už bouřka odchází. A je po bouřce, děti. Hurá! Po bouřce byla zahrada plná kaluží. Pepa hrozně ráda skáče v kalužích. Všem se líbí skákat v kalužích. Mám ráda bouřku. Zůstanou po ní kaluže. Cak, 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 cak. Tatínek se dostává do formy. Maminka sleduje v televizi program, jak se udržet v kondici. 1, 2, 3, 4 kramenu. Aha, rád se dívám na televizi. Co je to, maminko? To je pořad, jak cvičit, aby ses udržel v kondici. Haha, díky bohu, já cvičit nemusím, mám kondici od přírody. Ale moc na to nevypadáš, tati. Máš trochu velké bříško. Mám skvělou kondici, ukážu vám to, co mám udělat nejdříve. Sáhni na zem, takhle. Hračka. Tati, přestaň dělat, že na tu zem nedosáhneš. Já to ale nedělám, Pepi. Tatínek na tu zem opravdu nedosáhne.
Ojda, tati, to není moc dobré. Přece jen bych měl trochu cvičit. Určitě, tati. A začnu hned zítra. Tatínku, musíš cvičit hned teď. Neboj se, tati, já ti pomůžu. No tak dobře. Pepi, dostaneš mě do kondice. Co mám udělat první? Nejdřív musíš udělat pár kliků. To je hračka. Tak. Jedna. Tak. Dvě. Tak. Výborně, tati. A teď chci, abys udělal celou stovku. Celou stovku? Ano. Pojďte, děti, připravíme oběd. Já vám pomůžu. Ne, tati, ty musíš udělat 100 kliků, rozumíš? Jedna. Dvě. Maminka s dětmi připravuje v kuchyni oběd. Tatínek stále dělá kliky. Táta si vede moc dobře. Ano, jen doufám, že to nepřežene. Půjdu to zjistit. 14, 15, 16, 17. Tati, ty podvádíš. Máš přece dělat kliky. V televizi šlo něco zajímavého. Ty ale zlobíš. Třeba by měl tatínek větší úspěch s mým rotopedem. Aha, to vypadá zábavně. Budu moct jet na kole a přitom sledovat televizi. To vůbec nejde, ten rotoped je moc hlučný, neslyším televizi. Ale nějak se do kondice dostat musíš. Už vím, můžu ti půjčit svoje kolo. Ano, a budeš přitom na čerstvém vzduchu. Tatínek se chystá jet na Pepině kole. Tati, tohle jsou šlapky, tohle jsou brzdy a tohle je zvonek. Ano, ano, děkuji ti, Pepi, já vím, ahoj. Je to hračka. Dostat se do kondice není vůbec snadné. A teď se dostanu do kondice bez šlapání, panečku. Tatínek jede velmi rychle. Možná bych měl zpomalit. Ty brzdy pořádně nebrzdí. Pomoc, o pomoc. Tatínek je už pryč pěkně dlouho. Mami, kde ten táta může být? Neboj se, Pepi, tatínek se určitě dobře baví. Tati, kde jsi byl tak dlouho? Celý kopec dolů jsem sjel jako po másle, ale nahoru jsem musel to kolo tlačit. Chudák tatínek. Alespoň jsem si zacvičil. Ano, pro dnešek. Jak to myslíš? Zítra budeš muset zase trochu cvičit. Cože? Tati, aby ses dostal do kondice, musíš pořádně cvičit každý den. Ach, ne. Ale neboj se, tati, já už se postarám, aby cvičil. Ano, já vím. Jak tatínek ztratil brýle. Tatínek nosí brýle. Brýle musí mít proto, aby dobře viděl. Když je má nasazené, všechno vypadá tak, jak má. Ale když si je tatínek sundá, začne vidět špatně. Všechno vypadá trochu zamlženě a rozmazaně. Takže je moc důležité, aby tatínek věděl, kde své brýle má. Občas ale tatínek své brýle ztratí. Pepi, Tome, neviděli jste tatínkovi brýle? Nemůže je nikde najít. Ne, mami. Děti opravdu nevědí, kde jsou tatínkovi brýle. Je, mináčku, tatínek bez nich nic nevidí a je proto moc mrzutý. Oh,
Bez brýlí nemůže tatínek číst své noviny. Tohle je ale směšné. Nevidím vůbec nic. Někdo mi musel ty brýle někam dát. Nevzpomínáš si, tatínku, kam si je naposledy pokládal? Když je nemám nasazené, dávám si je vždycky do kapsy. Ale teď tam nejsou. Tati, můžeme ti pomoct ty brýle najít? Dobrý nápad, Pepi. Když je najdeš, tatínek přestane být tak mrzutý. Já nejsem mrzutý. Pepa s Tomem hledají tatínkovi brýle. Pepa se dívá pod noviny, ale brýle tatínka tam nejsou. Tom se dívá na televizi, ale tatínkovi brýle tam také nejsou. Půjdeme se podívat nahoru do vaší ložnice. A tak je šli děti hledat k rodičům do ložnice. Tome, buď opatrný, ať nic neschodíš. To není legrace. Pepa se dívá pod polštáře, ale tatínkovi brýle tam nejsou. Tomáš hledá brýle v bačkorách, ale tam také nejsou. Pojďme se podívat do koupelny. A tak spolu prohledávají koupelnu. Ve vaně brýle nejsou. Brýle nejsou ani na záchodě. Ach jo. Je to moc složité. Pepa s Tomíkem nemohou tatínkovi brýle nikde najít. Už jsme se dívali všude, ale tatínkovi brýle jsme nikde nenašli. Je, mináčku, co teď budeme dělat? Nejspíš se budu muset obejít bez nich. Budu se muset pohybovat pomalu. Tady jsou! Našla jsem je, tatínkovi brýle! Ale tatínku, ty jsi na nich celou tu dobu seděl. To je náš tatínek. Nechápu, jak se tam dostali. Jak pak asi? Hádej, tatínku. Možná si trošičku roztržitý, tatínku, ale alespoň už nejsi tolik mrzutý. Já nebyl mrzutý. Ha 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 ha